Inkvizice. Část čtvrtá. Křesťanství a učení Ježíše Krista přineslo do lidských dějin mnoho dobrého. Tato víra učila lidstvo lásce, odpuštění, mravnosti a pokoře. Na rozdíl od dalších náboženství bylo křesťanství mnohonásobně ličtější. Srovnejme ku příkladu křesťanství s islámem, nebe a dudy. A přesto se i v této víře objevilo cosi, co zenechalo temnou skvrnu nejen na přístupu vysokého kléru, nejvyšším zástupcem Boha a Ježíše Krista na zemi papežem počínaje, a malými a nevýznamnými faráři kázajícími plamenými projevy nenávist ke každému, kdo se tomu nejvyššímu kléru postavil byt jenom myšlenkou. Temná skvrna na křesťanství byla lemována desetitisíci planoucími hranicemi, na nichž za nesmírného utrpení umírali nevinní lidé. A tato černá skvrna trvala dlouho. Až příliš dlouho, aby jen tak nezanechala stopy v myslích miliard lidí po celá staletí. V zemích, jakou byly například země koruny české, kde tímto strašlivým způsobem zahynuli její dva z nejlepších synů, se pak vůči křesťanské církvi a jel hostejné, zda se jednalo o katolíky nebo protestanty, objevila zdrženlivost vedoucí až k ateismu. Vždyť české, moravské i sleské země patří v Evropě k těm nejvíce ateistickým. I tento stav víry a myslí lidí je odrazem šílenství, které zachvátilo ve středověku a počátkem novověku křesťanskou církev Inquizice. Celá tato instituce a její následná dlouhá staletí praktikovaná náboženská politika je možná pravou příčinou chápání víry v našich zemích. Pravdou také je, že katolická církev se nijak nevyznamenala ani při druhé světové válce. Samozřejmě až na světlé výjimky, ale to už je jiný příběh a možná, že vznikne v budoucnu i cyklus o tom, jak se katolická církev tehdy zachovala. Teď si však povídáme o inkvizici. A já se vrátím k jedné osobnosti, která se velkou měrou přičinila za mnohá odvrácení se od víry k osobě velkého inkvizitora v Německu, Konráda z Marburku. Už jsem o něm hovořil. A tak navazuji. V následujících letech působil Konrád z Marburku jako inkvizitor v Dorinsku a Hesensku a byl nechválně prosulý přímo fanatickým bojem proti kacírství, které se tehdy šířilo celou Evropou. Tak kacírství. Ono ani tak se nejednalo o kacírství, jako o snahu reformovat církev, která svou rozmařilostí, spupností a krutostí začínala vadit stále více vzdělaným lidem a to i mezi katolickými práváty. Konrad z Marburgu se ponejvíce soustředil na příznivce, na pronásledování příznivců katarského hnutí a valdenství. To byli zpočátku jeho největší nepřátelé právě proto, že se chtěli vymanit z naprostého područí církve. Prvním inkvizičním procesem, ve kterém hrál Konrád rozhodující roli, byl proces proti Heinrichu Minike, proboštovi z Goslaru. Ten totiž hlásal návrat rozmařilé a přepichem oplývajících katolických prelátů k písmu svatému a k životu podle učení Ježíše Krista a to se prelátům, jak se patří, nelíbilo. A proto musel být tento vzdorovitý probost umlčen a ujal se toho právě Konrád z Marborugu. Dva roky trvalo soudní jednání, prokládané až nelidským mučením provožta Minikeho, Dva roky se tento statečný duchovní bránil naštření z kacířství. Až hlavně inkvizitor Konrád ztratil trpělivost a i přesto, že nedokázal obranu proboštovu nijak vyvrátit, odsoudil jej k smrti upálením. Předal ho světské spravedlnosti a ta probošta Heinricha Minika v roce 1227 upálila na hranici a okamžitě následovala celá řada podobných procesů se stejným rozsudkem inkvizitora Konráda, za což si vysloužil uznání a mimořádné ocenění od arcibiskupů v Trevíru a Mohuče, ale i od samotného papeže Řehoře IX. A právě on rozšířil, tedy papež Řehoř IX., Konrádovu působnost na celé Německo a udělil mu výsadu, že může ignorovat při potírání hereze jakékoliv předešlé standardní církevní postupy. Dal mu tím jasně najevo, aby upaloval každého, kdo mu připadne jako kacíř, a to bez ohledu na jakékoliv obhajoby. A v Německu nastal inkviziční teror. Mnoho jsem říká, že tento inkvizitor dostal od papeže Řehoře čtvrtou volnou ruku při nedodržování jakýchkoliv zvyklostí, a to i zvyklostí u inkvizičních soudů. A tak začal řádit. Kamkoliv, do jakéhokoliv města přišla zpráva, že přijíždí inkvizitor Konrád z Marburgu, tam pokaždé zavládla panika a strašlivý strach. Nikdo si nemohl být před touto lidskou zrůdou jist svým životkem ani majetkem. Inkvizitor Konrád si totiž při vyšetřování počítal, počínal s mimořádnou krutostí, kterou ještě znásobovali jeho dva pohůnci. Asistenti inkvizitora si říkali tyto další lidské zrůdy. Jeden se jí jmenoval Konrád Dorzo a byl to dominikánský laický bratr a tím druhým byl Jan. Jestliže měl Dorzo nějaké nízké vzdělání, pak Jan byl naprosto nevzdělaným člověkem. Ale oba byli sadisty, doslova se vyžívající v mučení. Bylo zvykem, že kacíř lehčího rázu se po přiznání kál a přijal doporučené pokání a mohl tak z inkvizičního procesu vyváznout s oholenou hlavou, přísným pokážím a samozřejmě újmou na majetku. O ten šlo v každém případě nejvíce, že? Pokud však svou vinu popíral, a to buď ze zatvrzelosti, anebo prostě jen z důvodu, že se ničeho špatného nedopustil, byl označen za zatvrzelého heretika, byl tak dlouho mučen, až bolest nevydržel a přiznal se. A pak byl samozřejmě upálen. Konádovou zásadou pak bylo, a nyní použijí jeho vlastních slov, že musí upálit spíše, musím upálit spíše sto nevinných, než propustit jednoho viníka. Myslím si, že tato slova o tomto člověku vypovídají vše ale ono se marně neříká všeho do času. Spupnost inkvizitora Konráda z Marburgu a jeho sadistických pomocníků neustále stoupala. Obžalovával nejen ty, proti nímž měl vystupovat, tedy kacíře, ale začínal si nejprve troufat na bohaté měšťany. Tomu ještě prošlo. Ale již to vzbudilo velkou nevoli. Zvláště, když se zjistilo, že nechal upálit i zcela nevinné lidi a to jen proto, aby z nich získal peníze a majetky. Ale pak narazil. V roce 1233 obvinil hraběte ze Sein Sainu Jindřicha II. z toho, že se zúčastní satanských orgií. Jindřich se však odvolal ke schromáždění biskupů v Mohuči, ti jej podrobně vyslechli a vynesli verdikt, že je hrabě Jindřich II. naprosto nevinný. Tedy Nadřazení, nadřazený církevní orgán nad inkvizitorem. Konrád toto rozhodnutí biskupu odmítl akceptovat a dožadoval se, aby byl rozsudek biskupu zrušen. A ve své fanatičnosti šel dokonce tak daleko, že vznesl pochybnosti o pravé víře i u biskupu v Mohuči. Neuspěl. A tak se vydal na cestu z Mohuče i se svým silným ozbrojeným doprovodem. Nebyl mu nic platný. Cestou přes les byl inkvizitorův kočár přepaden ozbrojenou skupinou, přičemž ozbrojenci, kteří měli chránit inkvizitora a jeho dva pomocníky, okamžitě utekli bez boje. Konrád z Marburgu, obávaný a nenáviděný inkvizitor i jeho dva sadističtí pomocníci byli v tom lese zabiti. Pozdější vyšetřování neprokázalo, že by za přepedením inkvizitora stál právě hrabě Jindřich a bylo usneseno, že inkvizitora i jeho pomocníky zavraždili neznámí pachatelé. Po jeho smrti jej však papež Žehoř IX. prohlásil za velkého ochránce pravé křesťanské víry a nařídil vyšetřování a přísné potrestání vrahů. Jak se mi říkal, nevyšetřilo se nic. Nikdo nic nevěděl, nikdo nikde nebyl a tak papež neměl koho příkladně potrestat za smrt pro papeže ochránce víry, pro veřejnost nenáviděného sadisty. V celém Německu pak bylo přijetí Konrádovi smrti s ulehčením přijato a jednoznačné. A jeho jméno se pak stalo na dlouhá léta argumentem proti inkvizici, a to nejen v Německu, ale i v okolních zemích. Například i u nás. Po celá staletí se pak jméno Konráda z Marburku stalo synonymem pro sadismus, a temnou stránku historie církve. Místo, kde byl Konrád i s pomocníky zavražděn, jmenovalo se to Hov Kapel, poblíž Marburku, je označeno kamenem, ležícím ovšem na soukromém pozemku a místní lidé dlouho věřili, že zde straší. Až do dnešních dnů je tento kámen a toto místo údajně místem konání černých rituálů. Fontána v blízkosti kostela zasvěceného svaté Alžbětě jedné z prvních obětí fanatismu tohoto šílence, bývala obklopena mohylou s postavou mnicha, ve kterém místní poznávali právě Konráda z Marburku. Tato socha na mohyle, ale byla studenty z místní univerzity pravidelně strhávána, aby ji místní lidé museli opět postavit. A proto je dnes tato socha v depozitáři a je nahrazena pouze architektonickým ornamentem. Tak to bylo povídání o dalším krutém a nelítostném šílenci v roli hlavního inkvizitora, který nakonec přece jen skončil tak, jak měl. A lidé si oddechli. Pravdou také je, že do tohoto kraje se již inkvizitorům v té době příliš nechtělo. Báli se, že by mohli dopadnout jako Konrád z Marboruku. A na úplný závěr povídání o tomto inkvizitorovi jeden fakt. S jeho smrtí najednou přestali v této oblasti řádit a rojit se i čarodějnice. Najednou byl klid. I to vypovídá o tom, jak účelově si inkvizitoři mnohdy své oběti vymýšleli. A pokračují v povídání o čarodějnických procesech. Papež Inocent 8. dne 5. prosince roku 1484 svou bulou Sumis desiderantes affectibus, Fakticky podpořil úsilí dominikánů Heinricha Kramera a Jakoba Sprengera, kteří pronásledovali čarodějnice v severním Německu. Ti pak vydali v roce 1486 poprvé svou knihu Maleus Malif Maleficarum. Česky to byla známá kniha Kladivo na čarodějnice. Kniha sice nikdy nepředstavovala oficiální učení katolické církve, ale většina inkvizitorů zabývajících se čarodějnickými procesy se touto knihou řídila. A musím říci, že byla pěkně ujetá. Podle tohoto kladiva pocházela moc čarodějnice ze soulože s mužským démonem, jimž byl prý jakýsi incibus. To byl prý druh démoda, jakéhosi astrálního upíra, který se pohlavně stýkal se ženami, ve spánku je znásilňoval a následně v nich vzbuzoval sexuální představy a nezřízenou chuť na sex. Incibus při své oběti vyčerpával až k smrti. Obdobnou démonkou podle kladiva byla i Sukubus, což byl prý astrální démon s ženským tělem, který sváděl muže, obzvláště pak mnichy, se kterými se pohlavně tato upírka stýkala a opět vyčerpávala mnichy až k smrti. Sukubus měla být ženským démonem. Ovšem jiné církevní učení tvrdí, že démoni jsou přece bezpohlavní a mohou na sebe brát podobu obou pohlaví. Autoři Kladěva na Čarodějnice tyto ženské démony spojovali s polucí mnichů, tedy mimovolného výrobu, výronu ejakulátu. Není se co divit, že se toto mnichům především těm mladým stávalo. Vždyť jim byl celibátem zakázan styk se ženami, ovšem to již tehdy, ale zároveň v současné době vede k velké homosexualitě mnichů, která je v seminářích poměrně hojně rozšířená. A také o tom hovořili svědci. Teď si ještě povíme pár informací o autorech tohoto díla, které přineslo tolik neštěstí a utrpení. Heinrich Kramer žil v letech asi 1430 až 1505, kdy zemřel na Moravě, konkrétně v Kroměříži. Byl to Dominikán a inkvizitor a jeden z autorů kladiva na čerovinici, jak jsem řekl. Po vystudování církevním, neboť pocházel z velmi chudých poměrů, sám požádal o funkci inkvizitora a byla mu udělena řádová provincie Alemania. Do níž tehdy též patřili Čechy a Morava. Bojoval i proti husitům, ale úspěšný tehdy nebyl. Stejně tak nebyl úspěšný proti jednotě braterské. A tak začal pronásledovat čarodějnice. To bylo jednodušší. V roce 1478 její papež Sixtus IV. Jí jmenoval do úřadu vrchního inkvizitora právě pro zmiňovanou oblast a v roce 1482 byl zvolen dokonce převorem Dominikánského konventu v Šlechetstatu. První jeho čarodějnický proces se konal v Ravensburgu a hned nechal upálit dvě ženy. Po dobu svého působení v kostnické diecézi v letech 1481 až 1485 nechal upálit 48 žen údajně posedlý dňáblem. Naléhal přitom na papeže, aby jej podpořil v úsilí potírat, potírat čarodějnice a Innocent VIII její svou budou podpořil, a to i přesto, že tyto procesy nijak výrazně nepodporovali ostatní biskupové a duchovní z této oblasti Horního Německa. Inkvizitor Kramer se poté přesunul do Innsbrucku a okamžitě se pustil do čarodějnických procesů, i když se převážně jednalo o čiré výmysly. Ale zde inkvizitor tvrdě narazil. Místní vlivný biskup Georg Golzer jej nejprve vyzval, aby oblast opustil a posléze po odmítnutí ho vyhostil nejen z oblasti, ale z celé země. A právo na to měl. A právě jako reakce na tyto podle Kramera ústředky sepsal spolu s Jakobem Sprengerem roku 1486 onu nechválně známou knihu Kladivo na Červenice. Ve lety 1500 až 1505 tento nelítostný inkvizitor působil i v Čechách. Už ne 31. ledna 1500 jej papež Alexandr VI. pověřil, aby jako pražský nuncius a inkvizitor zasáhl proti valdenským, pikartům a proti jednotě bratrské. Pikarti byli vyznavači křesťanského sektářství, to většinou v oblastech vámského nizozemí, a jinde se tímto názvem označovali stoupenci vyhraněného myšlenkového směru v husickém hnutí neuznávající přítomnost Krista v Eucharistii, tedy v podávání vína a oplatek jako těla a krve Krista. Papež Kramerovi napsal 5. února 1500 krátký přípis. V cyklenních kruzích se tyto krátké texty označují slovem bréve. Že si inkvizitor může kruce vybrat čtyři kazatele znalé českého jazyka, a jim, že může, aniž by měli odpovídající teologické vzdělání, udělit titul mistrů teologie. Tak vyda. Již v roce 1500 platilo, že účel světí prostředky. A aby čeští pomocníci inkvizitora používali mezi lidmi důstojnosti, mohl jim inkvizitor udělit vznešené tituly. Špína jako dnes. V tomto bréve dále papež uváděl, že mu musí veškerou pomoc poskytnout olomoucký biskup Stanislav I. Turzo. Kramera dokonce přijal český a polský král Vladislav Jagelonský, ale brzy se přesunul na moru, tedy Kramer, kde se jeho sídlem stal dominikánský krášter svatého Michaela v Olomouci. A proč na Moravu? No, inu. Proti spurným Čechům se totiž tento inkvizitor bál zasahovat. Domníval se a zcela poprávu, že by mu ve stále husitských Čechách mohlo jít okrk a vůbec se nemýlil. Husité se na inkvizitora, které z duše nenáviděli, již chystali a proto raději utekl řádit do katolické a poslušné Moravy. Jeho, jako, jeho soudní procesy prováděl stále stejně – Jakmile se někde objevil, zachvátil lid strach a beznaděje, ale také nedůvěra jednoho ke druhému. Udat za peníze se tehdy neštítilo také mnoho Čechů, anebo Moravanů. Usadil se ve velkém kostele a neustále kázal plamenými řečmi proti kacířům, ale hlavně podněcoval udavače, aby mu oznámili, zdali někde neviděli uhranutou osobu, anebo někoho, kdo by uhranul dobytek a nabízel se všem jako poradce a varoval obyvatelstvo, že když nikoho neudá, vybere si mezi nimi sám. A tak se nějaké to obvinění, většinou šlo o naprosto nevinné lidi, objevilo. Kramer to přikázání, jak se patří na foukl a rozšířil a hlavně řídil se tehdejší klasickou teorii spiknutí. Podle níž ďábel využíval čarodějnic, aby přivedli svět k jeho konci. Nebyl jediný výslech, kde by nebyla použita tur tortura, tedy právo útrpné, česky řečeno jednoznačně, strašlivé mučení, při kterém se většina lidí přiznala. A protože se jednalo především o ženy, inkvizitor již měl zkušenosti, že žádná z mučených žen není tak zatvrzelá, aby se pod strašlivou bolestí nepři nepřiznala k tomu, co jí on sám nadiktoval a všechny tyto ženy pak skončily na hranici v plamenech. Naštěstí na Moravě řádil necelých pět let. Pak bylo to v roce 1505, si ho konečně vzal čert. Udený spoluautor Kladiva na Čarodějnice, Jakub Sprenger, se narodil v roku 1435 v Rakousku a zemřel 6. prosince 1495 ve Štrasburku byl dominikánským knězem a stal se horlivým reformátorem uvnitř dominikánského řádu. V té době nikdy nebyl inkvizitorem a neměl to v úmyslu. V letech 1472 až 1488 působil jako převor v konventu v Kolíně nad Rýnem a byl především teologickým vědcem a velmi uznávanou církevní autoritou. V roce 1474 založil v Kolíně nad Rýnem největší německé růžencové bratrstvo, které se stalo velmi významným spolkem. Například patřil do něj dokonce i císař Friedrich III a jeho syn Maximilián I. V Kolíně byl také, tedy nad línem, byl také v roce 1480 jmenován děkanem teologické katedry Kolínské univerzity a byl velice populárním pedagogem. Ve výukovém sále bylo vždy tak přeplněno posluchači, že se tam ani všichni nevešli a poslouchali přednášku pod schválně otevřenými okny. Tato popularita samozřejmě zaujala papeže, který jej v roce 1481 jmenoval inkvizitorem pro oblasti Mohučska, Trevírska a Kolínska. Když se Sprenger tomuto jmenování bránil, neobránil se. O jeho působení v roli inkvizitora nejsou informace, ale zřejmě nebyl dobrým inkvizitorem. Proč? No, Současní odborníci, badatelé a historici zkoumali podrobně jeho spisy a došli k názoru, že se Šprenger o čarodějnice vůbec nezajímal a nemůže být proto spojován s jakýmkoliv čarodějnickým procesem. I jeho vztah k fanatickému Kramerovi byl zatrpklý a využíval svého vysokého postavení k tomu, aby Kramerovi značně stěžovali jeho práci, ale i život. Proto se někteří badatelé domnívají, že Sprengerovo spojení s málou s malefikárum je pouze výsledkem snah Kramera propůjčit knize co nejvíce autority. Ale nejnovější výzkum však ukazují, že i když byl hlavním autorem knihy Kramer, Sprenger se na jejím vytváření přesto podílel také. A to minimálně tím, že do první části knihy přispěl svým teoretickým materiálem. Faktem ovšem je, že kladivo na čarodějnice bylo základem pozdějších strašlivých procesů v Evropě, ale i u nás ve známém čarodějnickém šílenství. Vývoj v čarodějnických procesech započatý v 15. století zaznamenal svůj vrchol až v 16. a 17. století. V existenci čarodějnic nevěřili pouze dogmatičtí a fanatičtí katolíci, ale i církevní reformátoři z protestantských kruhů. V existenci žen čarodějnic Například věřil i velký církevní osvícenec a reformátor Martin Luther, ale i další reformátoři církve. A proti čarodějnicím bojovali stejně jako ortodoxní katolíci, tedy ohněm a hranicemi autodafé. A procesy nebyly pouze církevní, tedy inkvizitorské, ale i světské. Tak například partikulární právo protestantských knížat zahrnuje též postih čarodějnictví. Tyto soudní články se například uvádějí v Saské konstituci, tedy v jakémsi zákonníku z roku 1572. Také Bavorský trestní zákonník z roku 1751, tedy o téměř 200 let později, považuje za skutečnost čarodějnickou smlouvu s dňáblem a na druhé straně pruské právo z téže doby již odsunulo čarodějnictví do říše iluzí, a pruské právo neobsahuje ani jediný trestní článek s tímto zločinem. V době největšího štvaní proti čarodějnicím neušel pro následování žádný věk nebo stav. Pravidelně se vytvářela tzv. střediska čarodějnictví, a teď hovořím opět o době 16. století. Tato střediska byla povětšinou situána zvláště do horských oblastí. Důvod je zcela na snadě. Vedlo tam poměrně málo cest, Obyvatelé Nížin, které jich bylo nepoměrně více než horolů, se do hor prakticky nedostali a navíc byly obce, vsi a sídla na horách velmi od sebe vzdálená. A tak se většina veřejnosti o šílenství při horbě za mi vůbec nedozvěděla. Jenom církevní vrchnost měla podrobné informace, protože inkvizitoři museli posílat podrobná hlášení, která ovšem nebyla určena široké veřejnost. Aby inkvizitoři nepřišli o své výdělky, museli se přesunout se svými šílenými procesy tam, kde by nehrozilo vzbouření obyvatel, jak se to konec v hustě obydlených nížinách občas stávalo, a někdy rozružení sedláci a měšťané inkvizitora i s jeho ozbrojeným doprovodem prostě vypráskali. A tak se přesunuli tam, kde to, toto vše nehrozilo, nahory. A tak doslova hony na čarodějnice neznaly mezí třeba v Savojsku, Švýcarsku, Tyrolích, Lotrinsku, ale také ku podivu ve Skotsku. A to je zajímavé. Zatímco již víme, že v Anglii, kde vládla protestantská anglickánská církev, se inkvizice vůbec neprosadila a prakticky tam inkviziční procesy ani procesy s čarodějnicemi nebyly, ve Skotsku se inkvizici docela dařila a inkvizitoři toho bohatě využívali. To je jedna stránka. A tou druhou je morfologie Skotska. Samá vrchovina, poměrně málo husté osídlení a oblasti, které byly dostupné pouze jednou jedinou cestou. A právě tam se usazovali inkvizitoři vyslaní do Británie. Ale protože se jim do Anglie nechtělo, tam by je asi hnali svinským krokem, tak mířili tito fanatici právě do Skocka. Tam, jak víme, byly oblasti katolické, protestantské, ale také již reformované, tedy anglikánské, anglikánská církev. Co se týče Skocka, tak tam to měli inkvizitoři jednodušší. Vyště, všichni víme, že ve Skotsku se dodnes dodržují klanové soudržnosti. Počátkem novověku to bylo mnohem a mnohem těsnější a tvrdší. Tudíž se velmi často v procesech s čarodějnicemi řešili klanové nenávisti, osobní řevnivosti, ale dokonce i ušlechty politické a mocenské zájmy. Tudíž tam, ve Skotsku, bylo udavačů víc než dost. I v dobách největšího rozmachu čarodějnických procesů byly ovšem i na katolické straně osobnosti, které se proti ním stavěly jako proti nesmyslnému a ukrutnému vraždění lidí v masovém měřítku. Především to byl Friedrich Spee, což byla vůdčí osobnost odporu těmto procesům. Je ale zvláštností, že později zakázaní jezuité, protože byl jezuita, se většinou ostře stavěli proti čarodějnickým procesům. A byl to právě on, tedy Friedrich Špé, kdo přispěchal k ukončení masového pronásledování žen jako čarodějnic. I když ani jemu se nepodařilo čarodějnické procesy zastavit úplně. Podívejme se na tohoto jezuitu, o kterém jsem přesvědčen, že většina lidí ani neví, že tento člověk vůbec existoval. Friedrich Spee von Lagenfeld se narodil 25. února 1591 v Kajzertu poblíž Düsseldorfu a zemřel poměrně brzo. 7. srpna 1635 věku 44 let v Trevíru. Jak jsem mi říkal, byl to německý jezuita. Duchovní lyrik raného baroka. Duchovní spisovatel a morální teolog. Narodil se do šlechtické, vysoce postavené rodiny a dostalo se mu skvělého vzdělání. I přes veliké protesty rodiny a příbuzenstva roku 1610 vstoupil do noviciátu jezuitů v Trevíru. Noviciát je období, po které čekatelé na vstup do katolického řeholního společenství žijí společně s řeholníky. Připravují se na skládání slibů, a těch bylo několik, učí se řeholnímu životu, ale po celou tuto zkušební dobu mají možnost zvážit, zdali do řádu stoupí či nikoli. Pokud by takový čekatel zjistil, že by mu řeholní přísný život nevyhovoval, bez jakýchkoliv problémů mohl z noviciátu odejít zpět do civilního života. A právě tak Špé vstoupil. Ne, nevystoupil, ale naopak vstoupil. Jenomže v tom trevíru zrovna vyplkul mor. A noviciát byl kvůli ochraně noviců přeložen do Fuldy, která tehdy byla bez nákazy. A právě tam složil všechny řeholní sliby. Následně tři roky studoval filozofii na univerzitě ve Würzburgu poté absolvoval dvouleté teologické studiu v Míšni. A teprve potom byl vysvěcen na kněze a i hned začal vyučovat na jezuitské univerzitě v Paderbornu. Ten Paderborn to je město na severozápadě Německa. V roku 1628 dostal za úkol účastnit katolické reformace v Pejn. To byla v podstatě katolická odpověď, tedy spíše jakási protireformace, proti reformě především Martina Lutera. Velice se zde angažoval, ale jeho názory se poněkud lišily od většiny. A taky proto narazil na plný odpor, což vyústilo v dubnu 1629, kdy byl na něj dokonce spáchan atentát. Byl při něm nebezpečně zraněn, nicméně přežil. Během běsících honů na čarodějnice musela církev dodržovat svá vlastní ustanovení a mezi nimi bylo i to, že každá odsouzená čarodějnice k upálení musí dostat svého zpovědníka, aby bylo dosaženo jejího očištění v plamenech. Je zřejmé, uvědomí, jaké to běsení bylo, že se nikdo z kněží nechtěl této role zpovědníka ujmout. Ujal se jí právě Friedrich Špé. Ze zpovědi odsouzených, a znovu opakují, že se jednalo po nejvíce o ženy, se dozvěděl, že přesto, že nic kacíského nespáchali, nakonec stejně skončili v plamenech, protože nevydrželi nelidská mučení a přiznali se. Nemohl však kvůli zpovědnímu tajemství proti procesům vystupovat s přímým svědectvím. A proto čarodějnické procesy odmítal z principu. A dokonce v květnu roku 1631 proti ním anonymně vydal pojednání Kaucího Kriminalis. Nakonec ale stejně prozadilo že byl jeho autorem právě on. A tak byl zatrest dočasně vyhozen z jezuitského řádu. Pro velký zájem však byla jeho kniha o rok později vydána znova, a to nikoli z jeho popudu. Ale historikové se domnívají, že druhé vydání bylo na popud právě provinciála, tedy šéfa jezuitů. Ortodoxní katolici jeho spíš silně a ostře kritizovali, A aby také ne, když Špé psal právě proti tomu, co oni tak silně obhajovali, psal proti čarodějnickým procesům. A opět za trest byl poslán jako profesor kauzistiky a spovězník usvědčený uvězněných kacířů, ale nemocných kacířů do Trevíru. Nakazil se tam od nakažených morem a 7. srpna 1635 zemřel v Trevíru ve věku 44 let právě na mor později byl rehabilitován. A o cože šlo v jeho knize Kaucio Criminalis? O nic převratného. Jenom pravdivě popsal to, co naprosto všichni věděli. Po nejvíce samotní inkvizitoři. A to fakt, že člověk naštěný z jakéhokoliv sebe více vykonstruovaného zločinu se při mučení nejspíše přizná, a tak bude nespravedlivě odsouzen jako kacíř a upálen. Uvedl, že jako zpovědník vyšetřovaných, ale i odsouzených, byl přesvědčen o jejich nevině a popsal vše o ukrutnostech čarodějnických procesů a především jeho mučení. A to bylo v té době na nejvyšší kacíské. Takže je s podivem, že podobně jako Giordano Bruno neskončil i z sám na hranici. Té se sice vyhnul, ale stejně svou odvahu nepřežil protože bylo v té době naprosto zřejmé, že pokud bude vyslán jako spovědník nemocných morem, že se nakazí a že zemře také. Tímto způsobem se církev a jezuité zbavili nepohodlného kněze, aniž by si zašpinili ruce s inkvizitorským procesem vůči jednomu ze svého středu. Ale i přesto vyšla na veřejnost jeho slova, a byla všeobecně přijata jako naprosto přesné vyjádření celého čarodějnického dění. Friedrich Špé totiž prohlásil, že čarodějnické procesy, a teď prosím cituji, jsou jen krvavou alchymií, která vyrábí zlato z lidské krve a popela. Slova by mohla být tesána do mramoru. V těchto procesech s čarodějnicemi tak proti sobě stálo i masové šílenství a davová psychoda, psychóza lidí a panovníků. Je známo ale, že jen velmi málo evropských vladařů podporovalo toto masové šílenství, které zachvátilo kontinent a nakonec převostlo do celého tehdejšího známého křesťanského světa. Procesy totiž snižovaly jejich výnosy spodaných, ale byly i státy, například Francie, Německo nebo Švýcarsko, kde se o inkvizici nestarala církev, ale dokonce světské soudy. Nakonec to dokazuje i zákonník Karolína z roku 1532, který německé právní instituce v následujících staletích kopírují a následují. Takže se můžeme zeptat, kdo je vlastně o ním zběsilým honem na čarodějnice vinen? Církev a nebo státní moc? Odpověď je sadná. Vyniky byli zřejmě všichni. Začali to někteří teologové, kteří dali sklidu svých pracoven tomuto bláznění teoretické základy, například jezuita Martin Anton del Rio, anebo dokonce trevilský světící biskup Peter Binsfeld. A dále pak někteří až příliš posedlí mocí představitelé církve, kteří apelovali na věřící, aby udávali kacíře, anebo i jenom ty, o kterých se domnívali, že by být kacíři mohli a za toto šílenství a nesmírné utrpení desítek tisíc obětí mohou i ti církevní hoznostáři, kteří apelovali na věznění a především palování. A co je nejstrašnější? Že v tomto šílenství neexistuje příliš výjimek, jako byl jezuita Špé, a to ani mezi tehdejšími reformními humanisty, například Lev X. i Hadrián VI., tedy to jsou papežové, se stavěli proti odporu některých komunit, ale i kněží, kteří odmítali inkvizici vůbec jako takovou. Mezi výniky šílenství inkvizice můžeme zařadit mnohé zemské pány, kteří se snažili zamezit názory, že víra je soukromou záležitostí každého člověka. Ale výniky byli i právníci, Například známý Jean Boden, který na jedné straně hlásal svobodu a toleranci pro francouzské igenoty, ale zároveň nechal klidně mučit děti a pozůstalé po upálených, a to na takové malé hranici, a museli tam vydržet aspoň půl hodiny, a tvrdil, aby si prý i děti upálených zvykali na pekelný oheň. Naprosto zrůdná, nepředstavitelná věc, kterou prováděl člověk hlásící se k počínající renesanci a humanismu? výniky a to v žádném případě nejmenšími, jsou i bohatí měšťané a obchodníci. Závistivci, kteří inkvizici udávali nemilou konkurenci, protože věděli, že se z tohoto jejich lživého obvinění již nikdy nedostanou. O celém dlouhém období čarodějnických procesů a vůbec inkvizice pojednává celá velká řada vědeckých bádání a pojednání. Nejnovější vědecké poznatky spatřují ve výbuchu běsnění vůči čarodějnicím v 15. století. Nepřímý důkaz pro hluboké sociální konflikty. Někteří badatelé se také domnívají, že vrchnost ve snaze nedopřát lidem více svobody posunula sociální střety na rovinu degradace náboženství a víry. Přiložila si i polínko rozviřováním pověr a tmářství, jen aby si upevnila moc, zásluhou strachu tu svou moc nad poddanými. V této době pomalu mizí stále té rodinné zvyklosti. Mám na mysli sounáležitosti rodiny, jaká byla po staletí dříve. Je to způsobeno tím, že se kvůli obživě a snadnějšímu životu stále více lidí stěhuje zvenkova do měst, čímž docházelo k naprostému rozpadu takzvaných velkorodin. Dříve to bylo tak, že se navzájem ctili, ale také vzájemně chránili i vzdálení příbuzní, protože tyto široké rodiny působily spíše jako typ rodinných klanů. A přesunem do měst se tyto klanové rodinné vazby naprosto zničily. Pro tuto situaci byla příznačná, příznačná anonymita a odcizení, což zároveň vedlo k panice a strachu. A toho bylo zneužito i v případě honu na čarodějnice. Navíc 16. století je také obdobím takzvané malé doby ledové, kdy docházelo k mnoha přírodním katastrofám, několika neúrodných let po sobě kvůli změně klimatu, což samozřejmě vedlo k velkému prodražování životních potřeb, především potravin. A tím pádem docházelo především u nejchudších vrstev obyvatelstva k hladu až k hladomoru. I z tohoto důvodu propadávalo obyvatelstvo do beznaděje, frustrace. A jak známo, každá frustrace potřebuje ventil. A ten se nabídl. Byly to čarodějnické procesy. Lidé, ti nejchudší a nejzvědovanější, najednou dostali do rukou strašlivou zbraní a zároveň lék. Alespoň na čas ten lék na hlata bídu. Dostalo se jim možnosti udat svého bohatšího, ale asi i schopnějšího, pracovitějšího souseda jako kacíře a dostat po něm potom část jeho majetku. Takže jestliže hovořím o tom, proč dosáhlo běsnění proti čarodějnicím takové míry, musím říci, že kromě dříve uvedených faktorů k tomu běsnění napomohli i samotní lidé. Ti poddaní. Nakonec to vidíme i dnes. Nejdříve pomaloučku, polehoučku se uvádí třeba o Rusku jenom negativa, pak se přitvrdí a nakonec se zcela nepoklidě Rusko nenávidí. A to v naprosto všech oblastech. A lidé, jistě, že ti, kteří neumí myslet, a nyní to jsou naprosto stejní lidé, jako byli v dobách čarodějnických procesů, vezmou fakt nenávistí ke všemu, co jen zalání Ruskem za hodnotu a tou se pak řídí. A stejní lidé který se stejnou myšlenkovou úrovní neuvědomněle podporovali proces, který se nakonec v mnoha případech obrátil proti ním samotným. Naprosto stejně, jako se dnes obrátí podpora například pirátů proti jejich podporovatelům. Nic nového pod sluncem. Lidstvo neustále opakuje staré chyby. Není schopno se z nich poučit a pak následuje pohroma. Mnozí badatelé také zkoumali, zdali by se dal zjistit co nejpřesnější počet obětí běsnící inkvizice. A došli k názoru, že to není možné. V prvé řadě neexistovaly žádné seznamy a pokud nikde přece jenom byly, pak je katolická církev později ničila, aby tím zamezila možným faktům proti sobě. Nikdo však nepochybuje, že obětí byly statisíce. jich jsem o několika inkvizitorech a počtu jejich obětí hovořila, tak uvedu dalšího. V roku 1595 se lotrinský generální zástupce Nikolás Rémy chlubí ve svém spisku, že poslal na hranice více než 800 odsouzených. Ale píše, že stejné množství obviněných raději spáchalo sebevraždu, aby uniklo příšerným mukám, ale také poměrně stejné množství lidí před inkvizicí uteklo a nebylo vypátrán. Tím ale počet obětí tohoto inkvizitora značně stoupl a další výtečník v roli inkvizitora, jakýsi Baltazar Ross, tak ten nechal během tří let působení ve Fuldě upálit více než 700 nešťastnic. A tak bychom mohli pokračovat ještě dlouho. Faktem je, že se odhaduje počet obětí inkvizice až na více než několik milionů lidí. To je to nejvyšší číslo. A ti, co patří k těm nejméně odhadujícím, uvedli číslo přes 300 tisíc, což se mně osobně zdá velmi silně podhodnocené. Spíše se kloním k tomu vyššímu číslu. V polovině 17. století začalo bezúzné štvaní proti čarodějnicím poněkud ustupovat. A definitivně, no definitivně ne, ale přece jenom jim odzvonilo až za osvícenství. A protože se domnívám, možná milně, a pokud ano, tak mi to promiňte, že o době osvícenectví veřejnost takřka neví nic, Podívám se na toto období, které konečně po několika staletích ukončilo především ženské utrpení. Jednalo se především o intelektuální hnutí, životní postoje a hlavně o filozofický směr, který se postavil proti barokní religiozitě. Zatímco baroko, co se týče architektury, hudby či umění, bylo nádherné, v duchovní oblasti zde pře převyšovala i zmíněná religiozita, což znamená přehnaná zbožnost, nepochybování o pravdivosti náboženství. Zkrátka, tehdy, co řekl duchovník, byla svatá pravda a nic jiného neexistovalo. A právě toto vedlo až běsnícím hordám inkvizitorů a statisícům jejich obětí. A právě proti tomuto šílenství se postavilo v 17. až 18. století nejdříve jen několik, později však již mnoho inteligentních a přemýšlivých lidí. Do protiváhy religiozity stavili tyto, první osvícenství, osvícenci racionalismus, logiku a především začali otevřeně hovořit o humanismu, který se naprosto neslušoval s inkvizičními procesy a jejich následky, včetně obětí. Doba osvícenecká byla zpočátku nejvíce ovlivněna antikou, a to nejvíce řeckou, s jejím vyznáváním krásy, umění a vážení si lidského života. Později přišla doba renesanční, jakýsi návrat k antickým hodnotám, tedy i k, human, k jejich humanismu, byť by se to dalo říct v úzovkách. Pravou dobou pro nástup osvíceneství však přinesla překvapivě věda. Mezi výchozí zdroje osvíceneství pak patřili dál, patřili dále jména jako Blaise Pascal, René Descartes a mnoho dalších nevíme je samozřejmě Galilea Galileiho, básníka Bacona a především Isaaca Newtona. Nejvýznamnějšími dějnými událostmi doby osvícené pak byla Velká francouzská revoluce a překvapivě i boj amerických kolonií za svobodu. Ale o osvícenecké době, která znamenala pomalé ustupování od běsnění především v čarodějnických procesech, si povíme opět až za týden.